Máš říct? A my jdeme hrát spolu od tohle, ten Doors, co se znáte. Jesse, pojď na dvojku. A Dragonský, co to je? Dělej. Jakoby. A co to není, to se fakt není. No tak. Ty velké jumpscary, co jsem hrála, takže tam budou. Takže no. Ale jako by dobrý, no. 8 korun mám, ty mincí. A já nemám ani, co můžu koupit, takže povrchy. Jako hra počívá v tom, že tam prostě hrajete toho ty dveře, pokud otevíráte dveře, když tam říká dveře, tak si chci schovat někam. Buď pod postele nebo do skříně. A jakoby, to prostě uvidíte. Skříně, tak. Dobrá, to znám ale to je jedno, doufám, že neumře, protože minulý jsme umřeli, minule, a doufám, že teď neumřem. Protože on neumřel kvůli tomu, že ho když to nechtěla táta dělat. A jo, každopádně... Můžeš to pozad. Každopádně ona... Je to Pozor, běžte na bok. Tam jsou. Aha, je zamčená, takže... Já nemůžu ho dobře se. Ty ho tak asi teda. OK, tak bratr už má klíče. No, teď se zabrutalo. Jedu této. Ježiš, to stihla. Konečně se to stihla. To je vzadu. Co ty co? To nejsem se nebudu dívat. To pavučně, co mám dělat světlo. Jdeme na 14. Tady přijel vás bratra. Kde je no, to máme. A tady aj tohle, jak tam prostě vás nahání ten týpek a vy prostě musíte utíkat. No, protože dala a to nemůžete. Musím zablíkat. Tohle je tohle šla. Tohle. Takže má. Tam nejdu, já počkám tady, protože prostě já počkám tady, protože chápeš, ne? To je tam zase dělá ta bude zase ta týpka, co dělá chlup. Tady je na zem. Ne, ještě ne. Až teď mě, ježi, ona jde můj jít tu pavučinu. Dělejte, ale já jdu pryč, Pavle, dělej, druhej. Druhý, Pavle, nestej tady, pojďme. Pojďme jsme tady. Nechci umřít. Tam potom se rozsvítí, ne? To rozsvítuje. To pojďme. Konečně. Nebo jen ty klíče, protože tam no, tady. A nebere. Zas. Ok,
nic. To si nebylo. Ale mám hledat. Mám hledat. To taky vypadá, kdyby... Prostě ten byt celý, nevím, kde jsme, ale ten byt celý vypadá, kdyby to dělá babička z Reny. Ale fakt, už jde. Zástma, tak tam nejdu. Já nepotřebuji si to... Aha. Ten bratr tady je... Nevím co. Pane, pojďte! Pane, pojďte! Tam ještě najdu. Musím najít ještě tu flašku s tím pivem, teď to tam jmenuje, že ti to zelené pivo, jak tam máš. Jak ti to potom ošeství. No. Jako bych chtěla... Jo, chtěla bych, kdyby prostě hráli jsem na Ali Rider, prostě také věci chápeš. To je dobrý. Ale nevím, kam jsem běžela. To je podle že to je dobré. Dobré, konečně. 20. To je 20, to ne? 21. Ne, to mě zabije. A já se potkám? Oh, okay. 7 minut trajem. Já mi já málo. Co to byly ty dveře? Jo. Byla, no. Zatím jsme... Zatím... To je dobrý. On sem chodí ten dům, určitě ne. To je špatné. A jestli to říkal, já jsem tam psal do toho. Ježišmarja se... Jaké to byly dveře? Jsou jedny. To bylo to. Ale jiný nemůže být. Ty bylo na prdele. A co vidíš to v chatu? Jo? Sus. Že prý sus. OK. Jakoby... Vy to hrajte, jo? A potom napište, kdo přežil díl než my. Každopádně my to nebudem, protože my hned umřem. Jako někteří prostě rider by tam šel, kdyby tam byla smáčka. Já bych ale sprintovala. Takže... Tam ne, to bylo... 29 tady bylo, jsem to viděla, aby to vymazali. To bylo. A 23, 39 je. Tady je 30. To tady to je. Daleko. Oči už. Víš, co to znamená? Jo. Aha, tak tady budeme možná týkat se tím, no, monstrem, jak to spíše. Zabrkalo, chovej se. A já jsem myslela, že nikdo nejde. A to byla ASMR. Tady, teď. Poslouchejte ASMR. Nekecám. Tady budeme utěkat. Jo, to bylo ono. Tady to je.
Ale Pavle, pojď sem, já ti to ukážu. Neutíkej takto kolem toho. Dívej. Neutíkej tady do kolečka, utíkej tady, to bude rychlejší. Tadyka, to je rychlejší. Jo, já vím. Nebo kam to je rychlejší, jak toho lípkaju. Já očekám tímto. Ježišmarja. Možná. A doufám, že to nebude tady. Ne, myslím, že ne, tady ne, ty tady chci. Aha. To je děkuji. Jo, je černý. Tam jdu. Já jsem zdechla. Já taky. Jsme normálně umřeli, guys, tak dobře, napište do přežil díl než my. Tak jako, já jsem šla do si novinkama, ale tak bye bye. Dejte like a odběr.